Tak než budu pokračovat, tak pár věcí. Upgradenul jsem z téhle tušky, což je tesařská, na obyčejnou lidskou. A jako druhá věc, protože jsem v první kapitole, tak místo záložky, aby se mi nezavřela knížka, tohle ješka, budu používat zapalovač. A v každý kapitole to změním na něco jiného. To je taková důležitá změna. A ještě než začnu, tak musím tady udělat pár změn. Za prvý tuhle košili označím červeně, abych jasně viděl, co jsem tady měl a neměl, co jsem tady dopsal. A druhá věc ještě musím udělat, když jsem se dostal do další kapitoly, tak musím označit všechno, co mám. Tady tou tečkou. Protože když teď umřu, tak odstraním všechno, co jsem v této kapitole, nebo v té předtím teda, získal. Protože budu opakovat akorát kapitolu 1, když umřu v jedničce, budu opakovat kapitolu 1, ale to, co jsem nazbíral dřív, tak to mi zůstane. Takový velký, no, dobrý. A ještě tady tu sošku předků mám. Takže to tak jakhle označím. Tak. To všechno. Zdá se, že jo. Takže tvá vitalita je normální. Takže ještě si tady dám vitalitu. To je tady. To je vlastně můj život. No. Tak to je asi všechno a můžu začít. Zbraň žádnou nemám, jenom plátěnou košili, soška předků. Jsem minule měl i to, ne? Modlitební knížka, tady. A ještě tohle jsem chtěl červeně, protože bych to přesně takhle přehlídl. No, tu červenou asi přehlídnu taky, ale dobrý, no. Lepší než nic. K tomu dám taky tuhle tu tečku. Jenom si pořád nejsem jistý, jestli můžu zahazovat věci, jak se mi zachce. Protože v návodu je napsáno, že nemám být moc hrabivý a brát si všechno, protože to může být k ničemu. Jenže, proč bych nemohl brát všechno, že jo, když to můžu kdykoliv zahodit? A logický to taky je, můžu cokoliv, co mám, co můžu přece zahodit, kdy chci. Takže to budu hrát tak, že můžu zahodit, co chci, kdy chci. Tak jo. Takže můžu jít na to. Kapitola 1, Černá věž. Trošku delší bude než ten prolog. Tak uvidíme, jestli přežiju. Mám takový dojem, že nepřežiju. Orákulum z Kabetu. Světlo a stín, život a smrt, protikladné odstíny stvoření. Zdají se neslučitelné, avšak bez jednoho by druhé nebylo ničím. Pulzící bolest ti připraví nepříliš šetrné probuzení. Holá lebka ti třeští. Já mám holou lebku. A hnící sláma se ti lepí na rty. Takže já mám holou lebku, to je další věc. Já mám drápy, chlupy a holou lebku. No jsem zvědavý, jestli zjistím, co jsem vlastně. Všechny svaly tě pálí, když se stěžka zvedáš z podlahy. Jsi zavřen ve vlhké cele žaláře. Skrze železnou mříž proniká mihotavé světlo pochodní. Vzpomínky tě pomalu přivádí zpět k uplynulé noci. Mrtvola hierarchii útěk z idylické kaple, tajemný stín, který tě pronásledoval, aby tě nakonec zatáhl sem, a samozřejmě překrásná kněžka sluneční bohyně Kary. Vzpomínka na ženu na chvíli docela zastíní neutěšenost tvé současné situace. Prohlížíš si své tělo ve špinavém rouchu a hledáš zranění či jiné stopy nesoucí svědectví o tvém únosu. Nenacházíš však nic zvláštního. Kolik hodin si strávil v bezvědomí, netušíš. V této kopce nic neprozrazuje, zda venku svítí měsíc či slunce. Prohledáš se a prohrabeš slámu kolem sebe. Nenajdeš však žádné své věci. Všechny tvé předměty, zvláštní předměty, zbraně, oděv, ti byly odebrány. Poznač si tedy všechny ztracené věci křížkem v ukládacím kroužku. Třeba je později získáš zpět.
Jediné, co v tuto chvíli máš u sebe, je vězeňské roucho. Křížkem v kolečku. Takže to, co jsem si označoval kolečkem, neboli puntíkem, mám dát do křížku. Jo. Já to dám do křížku. Sošku. A knížku. No, a teď se tady píše. Jediné, co v tuto chvíli máš u sebe, je vězeňské roucho. Plášť. Jenže já mám košili tady zaškrtnutou. Takže já si tam musím dát vězeňský roucho. Vězeňské roucho. Jenže nevím, jako to mám zahodit, tu košili. To je takový jako moc to. Divně popsaný. Že si mám zaškrtnout to, co mám, a přitom teďka mám něco jiného. Dobře, nechám si to takhle. Uvidíme, co se stane. A další možnosti. Takže. Chceš-li naslouchat uzdí cely, pokračuj někam. Chceš-li dojít k mříži, rozhlédnout se, anebo zůstat v klidu. Já se asi rozhlídnu. Takže 292. 292. Mříž je trochu rezavá, přesto působí robustně. Bez přemýšlení popadneš jednu z tyčí a za celou máš s ní. Drží pevně. Na vzdálenost paže teče za mříží zanešenou strouhou v kamenné podlaze úzkým umělý potůček. I z tvé cely vytéká z malého otvoru jeden z jeho drobounkých přítoků. Potok v celé. Chceš-li sebrat všechny své síly a pokusit se vyrvat mříž ze zdi? To bych chtěl vidět. Sáhnout do vody a prozkoumat strouhu? Anebo počkat a vše pozorovat? To nevyrvu. A já šáhnu do vody. 121 tam, to jsem zvědavý, co tam bude. Zjistím, že je to nějaká močůvka, ne? 121, jo. Takže 121. Studená voda je kalná a nevábná. Čas od času kolem tebe proplavou odpadky a fekálie. No, víc jsem to říkal. Překonáš však odpor a dál neúnavně prohledáváš strouhu. V bahně v jedné z vymletých prohlubní je tvá snaha odměněna. Nacházíš zrezivělý nůž. A hele, chceš-li si ho vzít, poznač si ho jako nůž do deníku. To víš, že chci. Nůž. Poznač si ho jako nůž. Takže jenom nůž. Útok plus jedna. Ha, moje první zbraň. Takže nůž. Počkat. Poznač si ho jako nůž do deníku. Kamkoliv, jo. Nůž. Zarovnáme. Asi aktivní mám zaškrtnout. Ale proč je tady? Nůž. Tady je aktivní a tady aktivní není. Je to jeden řádek celý. Dobře. Takže kde mám křížek? Tady. Takže asi nám aktivní. Útoční bonus je jedna. Nic moc. Ale nevadí. Poznámka. Útok. Útok plus jedna. Aha, tak to není bonus, to je útok. Takže to dám sem. Útok jedna. Jo, to je všechno. Takže pokračuji na 196. A. Přecházíš okolo mříže sem tam a snažíš se tak lépe dohlédnout do okolních cel a odlehlých koutů chodby. Avšak nevšimneš si ničeho zvláštního. Tu se k tobě náhle donese skřípavý šepot z jedné ze vzdálenějších cel.
Hej, jsi vzhůru? Zeptá se mužský hlas. Přemýšlíš, co máš odpovědět, když se stařec rozhodne pokračovat. Moje jméno je Leonard. Proč seš tady v noční věži? Jeho poslední slova se smísí s hlasitým úderem, jak se rozletí spojovací dveře na konci chodby. Pokračuji na 214. 214, to je tady. Zazní pronikavý křik. Konec, už nemluvit. Jednoznačně jde o hrubý přízvuk gartaků. Už chápeš, proč to zde tak zapáchá. S těmito šlechetnými agresivními stvůrami není radno si zahrávat. Zvláště pak, když jsou nablízku jejich mistři, kouzelníci z prastaré ještěří pevnosti Tul Sarmar. Zakrátko se u tvé cely objeví podsaditý gartak. V ruce třímá krátký meč a zamračeně si tě prohlíží. Jeho umaštěný černý kožich páchne po tlející rybě. Okolo pasu mu visí svazek s klíči. Zjevně jde o strážce vězení. Jeho široký přihlouplý šklep tě v kombinaci s nechutnými hnědými špičáky přivádí do varu. Popadnu gartaka a praští s ním omřdíš, nebo se ho zeptám, proč tu jsem, nebo ho ignorovat. On mi řekne nějakou blbost, jenom, že bych ho měl asi majznout. A ignorovat to bude něco, co mě zavleče někam, kam nechci. No já se ho zkusím zeptat, uvidím, co to vlastně je. 287. Proč tady? Gartakovi s tlamy smíchem vycáknou sliny. Ty zrádce, ty chcípnout tady. Pak před mříž tvé cely postaví otlučenou plechovou misku s jakousi nevábnou polévkou. Vzdorovitě misku převrhneš nohou, takže se řídká břečka vlije do strouhy. Ne hlad, ha? Zavrčí gartak opovržlivě. A ugarit nejíst, ano. Buď ho popadnu a praštím s ním o mříže, nebo si ho nebudu všímat. Tak já nevím. Já s ním praštím o mříže. 204. 204. Když je na mě zlej. Tak. Bez varování protáhneš ruku mřížemi, chytíš zaskočeného gartaka pevně za hlavu a dvakrát, třikrát ji přirazíš na nemilosrdný kov. Zatímco huňáč bezmocně mává svým krátkým mečem, spříčí se jeho čepel mezi mřížemi a zlomí se. Po čtvrtém nárazu se gartak konečně s tichým zasténáním sveze po tyčích dolů a zůstane ležet na břiše ve strouze. Vzít klíče a osvobodit se, nebo ho nechat ležet a počkat. To by asi nebylo dobrý. Takže vemu klíče. To je taková spíš jasná volba, že vemu klíče, že jo? Přece ho tam nenechám, nebudu čekat, až přijde další a kuchnou mě. Takže 125. A nebo by to mohlo být nějaký chyták, že tam dostanu nějaký bonus. Nebo tam dostanu smrt. Ne, vemu mu klíče. 125, budu hodnej, budu to hrát tak, jak bych asi měl. Natáhneš ruku, jak nejdál to jde, přitáhneš gartaka k sobě a zmocníš se svazku s klíči. Po několika pokusech se ti konečně podaří najít ten správný a odemkneš dveře. Pro jistotu zatáhneš omráčeného strážce do cely a důkladně ho prošacuješ. Kromě krátkého meče a obnošené kožené zbroje u sebe však nic nemá. Zlomená zbraň je navíc zcela k ničemu. Poznamenej si do deníku strážců svazek klíčů předmět. Strážců svazek klíčů. Předměty. Zarovnáme. Tak. Kde jsem to skončil? Tady. Pokračuji na 296. 296. Vrásčitýma rukama, cože se zubožený stařec drží mříží, jako by bez nich měl upadnout. Jeho pohled míří k zemi a ty ke své hruze zjišťuješ, že byl oslepen.
Tvář mu hyzdí krvavé jizvy. Dobře, to je moc dobře. Už dávno jsem nepotkal žádnýho Skiphy. Na chvíli se zarazí a potom pohrdavě míní. Seš přece Skiphy, ne? Jeho slabý hlas neustále přerušují dusivé záchvaty kašle. Řekni, taky tě sebrali na frontě? Chceš mu bez okolků povědět pravdu, když se od spojovacích dveří opět ozvou podezřelé zvuky. Bacha, návštěva, varuje tě tvůj spoluvězeň. Zatímco si lehá na zem, zašeptá. Hele, ne, aby tě napadlo se snažit slepýho Leonára zachránit. Já se z téhle skály smrti stejně živej nedostanu. Pokud máš strážcův svazek klíčů, což mám, a chceš vězně přesto osvobodit, pokračuj na 219. Chceš-li se podřídit jeho přání a nechat ho v celé, případně nemáš-li klíč, pokračuj nám. Takže to, že mám klíče, je výhoda, takže já ho osvobodím, 219. Jinak bych musel dělat tu druhou věc a to by byla zaručeně horší. Takže 219. To je on. Stařec. Přestože Leonard tiše protestuje, odemkneš dveře jeho cely. Stařec chvíli dělá drahoty, ale konečně se také rozhodne utéct. Počkej, musím ještě něco vzít sebou. Zamrmlá si pod rozčepířené vousy, načež zaloví ve slámě pod postelí, nadzvedne uvolněnou dlaždici a vytáhne spodní kožený vak. Máš recht, pravý válečník by vždycky měl stát po boku svýho kamaráda bez ohledu na nebezpečí. Poněkud nejistě tě následuje přímo k těžkým spojovacím dveřím vězeňského traktu. Pokračuji na 227. Tak tiše, jak to jen jde. Za sebou a svým společníkem zavřeš spojovací dveře. Nyní stojíš vedle Leonára v zahnuté chodbě. Kromě praskání pochodní se k tobě donese i nechutné chrápání Gartaka. Zřejmě spí ve strážnici napravo od vás. Chceš se vydat doleva, avšak Leonard tě zadrží. To nemá smysl, je to okružní chodba okolo věže. Dřív nebo později budeme muset projít kolem toho smraďocha. Souhlasně přikývneš a společně zatočíte doprava. Pokračuj na 109. To je tady. Společně utíkáte směrem ke strážnici. Když už vás od této zatuchlé místnosti dělí jen několik kroků, zvedne Leonard náhle ruku a zarazí se. Položí si prst na vyšpulené rty a ukáže na chrápajícího Gartaka. Chceš-li se k strážnici připlížit a zneškodnit ho? Pokračuj na 184. Chceš-li raději počkat? Pokračuj na 146. Tak já už jsem dlouho nečekal, tak já zkusím počkat 146, ale určitě toho budu litovat. 146. Co pak máš nahnáno? Šeptá Leonard přísně. Dobrá, pak to hold udělám sám. Rozhodně, byť s poněkud vratkýma nohama, se starý voják blíží ke spícímu Gartakovi. Jen co se však rozpřáhne, otevřou se dveře naproti a statný mladý Ugarit s bílými vlasy po ramena a naleštěným prsním plátem z nich vykročí ven. Leonard se zarazí a ustrne, zatímco Gartak nadále poklidně dřímá. Aonus přehrává tvůj společník teatrálně. Jaká nečekaná návštěva. Pravdu díš, starý válečníku slunce, odvětí černokožec. Mělo mi být jasné, že se znovu pokusíš o útěk. Tentokrát tě to bude stát i tvé uši. Aonovi temné oči krátce stříbřitě zaplanou, když dodá. Ale kvůli tobě tady nejsem. Zatímco se Ugarit rozhlédne a probudí spícího Gartaka, dá ti Leonard tajně znamení, aby ses vypařil. Leonare, ty starý mazáku, děkuju. Neobjeven mizíš v temnotě chodby. Pokračuj na 195. Hele, takže to bylo docela dobrý, že jsem čekal. Se vyplatilo, asi. 195. Zatímco ustupuješ, oboří se Aonus ještě jednou z plna hrdla na nepozorného Gartaka. Ten se zase rozhodne vybít si svou zlost na Leonarovi. Stařec je do své cely hnán pod údery biče. Ty sám se skryješ v temném výklenku. Za hlasitého sípání Leonara projdou všichni tři kolem tebe, aniž by si byl odhalen.
Počkáš, až se ocitnou z dohledu a pak rychle proklouzneš východem ze strážnice. 216. Naplněn vzrušením se bezhlavě řítíš po schodech vzhůru a následně se vrháš skrze jedny z mnoha dveří. Skáčeš ze schodu na schod od jedních dveří ke druhým a jen doufám, že dobře činíš. A jen doufáš, že dobře činíš. Nakonec se ocitáš v nápadné spojovací chodbě. Sice nemáš nejmenší ponětí, kde se konkrétně nacházíš, avšak temná chodba s četnými výklenky a bezpočtem dveří se pro úprk dobře hodí. Rozhodni o svém osudu podle měsíce. A je. Takže nějaká náhodná stránka, to je okay, polovina, to je při půl měsíci pokračuj na 237. 237. Počkat. Takže to je velká náhoda, že jsem tohle trefil. Tady to jsou rozmezí, tohle je přímo jenom jeden půl měsíc. Tak to bude zlý. To bude zlý, 237. Ve spletité změti chodeb, schodišť a arkýřů noční věže se brzy přestaneš orientovat. Znovu a znovu se v dálce ozývají kroky a hlasy, ale díky štěstí a šikovnosti se ti daří Aonovi a dalším obyvatelům gigantické pevnosti unikat. Vnitřní hlas ti říká, že musíš pokračovat dál vzhůru, byť tě stovky a stovky schodů doslova ubíjí. Pokračuj na 115. 115, to bude tady na začátku. Nechal si za sebou bezpočet schodů, prošel si mnohými dveřmi a chodbami a stále ještě nejsi na vrcholku věže. Tvé nohy jsou těžké jako olovo a stále častěji se musíš zastavovat ve výklencích, aby sis odpočinul. Schodiště se jako ohromná vývrtka táhne stále vzhůru. Jak vysoká tato bašta vlastně je, se můžeš jen domnívat, ale určitě je to víc než 100 metrů. I pohled přes některý z ojedinělých otvorů ve zdech se nabízí jen vágní představu o výšce celé budovy. V měsíčním svitu vypadají mocné vlny otevřeného moře jen jako jemné nerovnosti. Nále se k tobě odkudsi zvenku donese hlasitý skřek, snad nějakého dravého ptáka nebo létajícího ještěra. Chceš-li se vrátit k nejbližšímu otvoru, vylézt ven a porozhlédnout se, pokračuj na 128, chceš-li pokračovat vzhůru, čti dál. Sakra, jsou takový možnosti, kde člověk neví co. Když se porozhlédnu, já se asi porozhlédnu, ale zase si myslím, že toho budu litovat, takže 128, protože skřek, ptáka nebo ještěra, to mě akorát napadne. Ne, asi já půjdu pokračovat vzhůru. 231. 231. No, ale zase by tam mohlo být třeba nějaký hnízdo, v tom bych mohl něco najít, ale radši ne. Během dlouhého výstupu ti hlavou krouží mnoho myšlenek. Ačkoliv se už celé hodiny pohybuješ po věži, je ti jasné, že jsi zatím viděl jen zlomek z celé gigantické stavby. Je pro tebe záhadou, jak je zásobována potravinami a teplem. Ještě víc tě ale překvapuje, že tvůj útěk nevyvolal intenzivnější pátrání. Zřejmě nejsem dost důležitý. Vrchní patra očividně náleží vládcům impéria. Neustále míjíš další a další bohatě zdomované dveře, luxusní nábytek a překrásné obrazy. Kromě toho v této části hlídku je mnohem více stráží. Zase rozhodně podle měsíce. Tohle je co? Čtvrtka. 166. 166, sakra, měl jsem jít za tím skřekem, možná bych našel něco zajímavého. 166. Oslaben dlouhým útěkem se dopustíš osudové chyby. Ajajajaj. Právě když se chceš vmáčknout do stínu, abys tak unikl pohledem dvou stráží, narazíš do komody. Křišťálová váza, jež na ní stála, se zřítí na zem s hlasitým třeskotem. Než se stačí vzpamatovat, si obklopen půltuctem gartaků. Tito elitní vojáci ti neposkytnou nejmenší příležitost k útěku. A jen o chvíli později před tebou stane Aonus a podle všeho se netěší nejlepší náladě. A sakra. Měl jsem jít za ještěrem, já to věděl. 168. Aonus smířlivě rozpřáhne ruce. Všechna čest, že ses dostal tak daleko. Tvůj malý výlet je teď nicméně u konce.
Půjdeš se mnou. Mistr Calderel nás již očekává. Jasně vidíš, že nemá smysl se dále vzpírat a tak se skloněnou hlavou sestupuješ po schodech zpět a za posměšných poznámek Gartaků si Aonem veden pryč s pletitými chodbami noční věže. Pokračuj na 230. Tady. Aonus tě vede přes horní patra až ke zdobeným dřevěným dveřím s výraznou dračí hlavou, v jejíž tlamě spočívá železný kruh. Jde už o páté dveře vyvedené v podobném stylu, které vidíš. Zdá se, že chrání důležité části věže. Svalnatý Ugarit vytáhne z pláště klíč ve tvaru draka a aktivuje jim magický mechanismus. Jdi dovnitř a čekej. Mistr Calderel tě jistě brzy přijme. Tlama dračí hlavy, jež nyní rudě září, se otevře a uvolní tak železný kruh. Stačí jim trochu pootočit a dveře knihovny se záhy otevřou. S náznakem úklony ti Aonus ukáže, že máš jít dovnitř a znovu za tebou zavře. Pokud máš u sebe pečetní prsten nebo hadí prsten, pokračuj na 164. Nemám. Já jsem měl jít za ještěrem, tam bych určitě něco z tohohle získal. Jinak pokračuj na 225. Tak, tady mi dají 225. Jen co vykročí z magických dveří, dračí tlama opět sklapne a její světlo vyhasne. Zalomcuješ dveřmi, ale tento východ se zdá být na dobro uzavřen. Zvědavě se rozhlédneš kolem sebe. Nachází se uprostřed ohromné knihovny, která zabírá téměř celé jedno patro. Tucty regálů jsou nadspány tlustými i tenkými folianty, nákresy a stočenými pergameny a tvoří tak zvláštní labyrint úzkých chodbiček. O světlo se stará několik olejových lamp. V jakémsi vzdáleném krbu praská dřevo. Chceš-li se vydat ke krbu, pokračuj na 242. Chceš-li podrobněji podívat na regály, jasně, že se podíval na regály 258, chci tam něco najít. 258, tady. Bez rozmyslu vytahuješ z polic knihy a otevíráš je na náhodných stránkách. Všechny jsou sepsány v jakémsi neznámém jazyce, avšak znaky jeho klínového písma ti připadají zvláštním způsobem povědomé. Pozorně se díváš alespoň na pestré obrázky, které ilustrují většinu stránek pergamenu. Hledáte něco konkrétního? Jako přistižený zloděj úlekem poskočíš. Starý knihovník stojí vedle tebe a poklidně ti z rukou bere knihu, aby ji uložil zpět na místo. Přitom tě úkosem pozoruje. Pokračuj na 133. 133, to je tady. To je knihovník. Tvář se mu skrabatí černými vrázkami, když zabručí. Vlastně bych měl vaše podivné chování nahlásit, ale asi bude v pořádku, když zde počkáte na mistra. Napadne tě, zdali na vedchého kmeta nezaútočit, ale jakýsi vnitřní hlas tě od toho odrazuje. Působíte poněkud roztěkaně. Nevíte, kdo jsem, že? Ta tvář, ten hlas, ty knihy, tahle místnost. Všechno to přece znám, jednou jsem tu už byl. Tarus. Výraz knihovníka potemní za hradbou šedého vousu, když si všimne, že si nemůžeš vzpomenout. Ještě jednou. Stařec výrazně zopakuje své jméno tak, jako by učil mluvit dítě. Chceš-li mu povědět, že od tvého probuzení už uplynulo několik hodin, pokračuje na 122. Chceš-li starci prozradit, že si nevzpomínáš na nic, 156. Chceš-li knihovnu v tichosti opustit, pokračuje na 262. Opustit ji nechci. Od probuzení probudilo několik hodin, ne, já mu prostě řeknu, že si nic nespomínám. 156, třeba mi řekne, co jsem. 156. To je přeci očividné. Divím se, že se ptáte. V zamyšlení se stařec zarazí ve svém vysvětlování a po krátké pauze pokračuje. Neměl bych vám toho říct příliš mnoho, nechci předbíhat mistra. Nakonec se Tarus postaví a stručně prohodí. Myslím, že bude lepší, když už půjdete. To mi toho řekl. 263. Počkejte, zavolá za tebou Tarus. Ještě něco pro vás mám. V natažené pravici drží prsten. Noste ho, prosím. Bude vám nosit štěstí. Hurá. Jsi-li žena? Pokračuj na 112.
Já nevím vlastně ani, co jsem. Co, vysvětlující hvězdička? A nic? Otázka se stavuje na tebe. Aha. Nikoliv na tvou preferenci stran pohlaví hlavního hrdiny v tomto příběhu. Náš Ugarit je totiž definitivně muž. No, takže já jsem muž, takže pokrču na 239. Počkat, prsten. No a tady mi nikde nepíše, že si ho mám zapsat. 239, tak mi to napíše tady. Jo. Jde o masivní pečetní prsten z matného stříbra. Jasně vnímáš pozitivní magickou sílu tohoto talismanu. Zatímco si ho navlečeš na prsteníček levé ruky, na kratičký moment máš pocit, že cítíš ducha jiné osoby. Poznamenej si do deníku pečetní prsten, zvláštní předmět. Dobře, pečetní prsten, zvláštní předmět. Takže kde máme zvláštní předměty? Pečetní prsten, zvláštní předmět, tak. Ještě jednou s obdivem pohledneš na šperk, který ti padne jako ulitý. A podáš Tarovi na rozloučenou svou s párům podobnou ruku. Pokračuj na 250. Vy mi ukázali někde zrcadlo, kdybych našel, abych se podíval, jak vypadám aspoň. Procházíš kolem nástěnných polic knihovny, až nakonec staneš před masivními dveřmi. Dřevěný portál s velkou stříbrnou dračí hlavou je uzavřen. Pokud u sebe máš dračí klíč, nemám. Jinak pokračuj na 164. Zjevně už nemáte povolení procházet tímto portálem. Z ničeho nic stojí charismatický knihovník přímo za tebou. Měl bych vás dovést ke Calderelovi. V jeho hlase zaznívá odvěká moudrost, proto se neodvážíš mu vzdorovat. Odevzdaně následuješ Tara skrze dveře ukryté v jednom z regálů a po točitém schodišti vzhůru do vkusně zařízené haly. Tam se s tebou knihovník rozloučí a ty znovu osiříš. Pokračuj 260. Projdeš okolo tabule ozdobené květinami a ovocem a zvědavě se rozhlížíš. Jednotlivé obytné místnosti na tomto poschodí nejsou propojeny dveřmi, nýbrž prostorovými průchody. Z vchodové haly tak můžeš lehce nahlédnout do přilehlých pokojů. Všechny jsou vybaveny luxusním nábytkem, uměleckými díly a cennostmi ze zemí obou kontinentů. Vy neříkejte, že tam nemají zrcadlo. Ani podlaha nezůstává v ničem pozadu. Pokrývají měkoučké koberce, zatímco stěny jsou vyloženy kůžemi divokých zvířat. Všechny místnosti jsou vyplněny stejnoměrným slabým světlem, nikde však nevidíš pochodně ani lucerny. V rohu vyloženém dlažicemi se nachází sbírka vybraných zbraní. Ha, chci zbraň. Po zádech ti přejede mráz, neboť se jedná o nejušlechtilejší čepele menoků. Požehnaní mistři kováři tohoto legendárního válečnického kmene svá perfektní díla vždy označují heraldickým symbolem své říše. Padlou hvězdou. Pln posvátné bázně pozvedáš ze stojanu velký obouruční meč, lesklý, bezchybný dílec se třpití chladnou modří jako věčný led arktické pustiny. Právě ta je domovinou menoků. Mistrovská čepel září v nepravidelných vlnách, které vznikají díky bezpočtu záhybů v oceli. V jednom z odlesků spatříš, že se za tebou tyčí tichá silueta. Pozoruhodný kousek, není-liž pravda? Překvapeně se otočíš, abys pohlédl do planoucích očí bez zorniček, které na tebe upírá starý Ugarit, jehož holou hlavu čeří desítky jizev a vrásek. Jeho kůže je temná jako noc. Meč ti úlekem vyklouzne z rukou. Těší mne, že jsi ke mně nalezl cestu. Jak jsem se doslechl, došlo k určitému nedorozumění. Tvůj pohled nejistě spočívá na úzkých usmívajících se rtech z netvořeného, avšak zvláštním exotickým způsobem charismatického muže.
Když znovu promluví, všimneš si, že jeho slova k tobě neputují vzduchem, níbrž jako by se objevovala přímo v tvé mysli. Já jsem Calderel, vyslanec Ugara, vládce Impéria. Na chvíli se odmlčí a vyčkává na tvou reakci. Ty však jen stojíš přemožen úctou a zmateně na kmeta hledíš. Jeho aura tě doslova pohlcuje. Pokud bys měl nějaké otázky, poskytnu ti na ně odpověď. Dí stařec s neotřesitelnou jistotou zkušeného vládce pozvedne ze země meč a postaví ho zpět. Ale nejprve se zde porozhlédni. Třeba se zase vrátíš k sobě. Pokračuj na 160. Tak, vidím svoje ruce. Takže jakovýhle drápy mám. Takže 160. Zatímco tě Calderel mlčky provází svými komnatami, padne tvůj zrak na jakýsi kus nábytku, jenž je zahalen velkým potahem z černého hedvábí. Pozorný vládce si všimne tvé zvědavosti. Toto je zrcadlo zjevení. Zaslechneš v mysli jeho šepot. Žádné kouzlo, žádná přetvářka nemůže tento artefakt oklamat. Ukazuje i skryté skutečnosti, ba dokonce i věci, o kterých sám nemáš nejmenšího tušení. Calderel se na chvíli odmlčí, než dodá. Odvážíš se do něj nahlédnout? Chceš-li se do zrcadla podívat? Jasně, že chci. 252. Konečně zrcadlo, sice trochu jiný. 252. Calderel tě postaví přímo před zrcadlo, sám si stoupne vedle něj a neochvějným pohledem se ti zadívá do očí. Náhle jediným pohybem strhne plátno stranou. Avšak ještě než stačíš cokoliv rozeznat, oslní tě intenzivní záře. Pokud máš u sebe pečetní prsten, pokračuj na 288, hádí prsten jinám, nemáš žádný ještě jinam. Takže já mám pečetní. Ano. Takže já jdu na 288. Tady. Chvíli ti trvá, než odraz v zrcadle jasně rozeznáš. Poté však přijde šok. Před sebou nespatříš toho, koho jsi očekával. Pohlížíš do hlubokých očí neznámého a pozvolna se blížíš k zrcadlu. Nevěřícně ohmatáváš svou tvář. Je to cizí obličej, kterého se dotýkají tvé ruce. Ovšem po chvíli máš dojem, že za výraznými rysy silného mladého Ugarita rozeznáváš cosi vzdáleně povědomého. Pokračuj na 147. Calderer nyní vystoupí ze stínu, postaví se vedle tebe a položí ti dlaň na rameno. To asi není tak docela to, co si očekával, že? Fascinovaně hledíš do jeho bezedných očí, zatímco on pokračuje. Zrození proroka neovlivňuje jen ducha, nýbrž i tělesnou schránku. Ukáže na zrcadlo, které se svým zlatým rámem a uměleckými ornamenty slunce příliš nehodí ke zbylé výbavě komnat pána stínu. Buď opatrný, mé dítě. Stačí kratičký pohled a zrcadlo ti vše vyjeví. Perly potu se ti řinou po čele, když se obraz před tebou začne měnit. I Calderel působí velice napjatě. Tvá silueta se rozplyne v husté tmavé mlze. Cítíš, jak z prstenu, který ti daroval Tarus, vychází magická síla, ještě chrání před mocí zrcadla. Ale i před jakýmsi kouzlem Calderela. Jsi si jist, že zrcadlo ti, a zejména pak vyslanci Ugara, nechce ukázat vše. Poté se však mlha náhle rozplyne. Pohled, který se ti naskytne, ti vyrazí dech. Před tebou stojí skamenělý stín a hledí na tebe tvýma vlastníma očima. V tomto momentu ti vše dojde. I ty jsi Ugarit, tvor noci. Z takových jako ty mají lidé strach. Pokračuj na 300. Takže já jsem Ugarit. 300. Jakoby z hlouby tvého ducha k tobě přichází Calderelova otázka. Cítíš, jak tebou prostupuje moc Ugara? Omámeně přikývneš, neboť to už dále nechceš a nemůžeš nic zapírat. Výborně. Zakrákorá Calderel poprvé slyšitelně ze svého vrázčitého hrdla a zakryje zrcadlo opět potahem z černého hedvábí. Zlatá zář okamžitě vyhasne. Vyber si nyní, zdali chceš zvýšit
o jeden bod svou sílu nebo svou obratnost. Aha. Sílu nebo obratnost. No, tak ještě jsem ji k ničemu nepotřeboval. Obratnost nebo sílu. Tak já si zvýším sílu. To aspoň vím, k čemu mám. Tak. A co dál? Jen pozvolna se opět stáváš pánem svých myšlenek. Netušíš, co se s tebou stalo. Jedno je však jisté. Ještě před několika málo hodinami si panovníka této skály smrti proklínal a nyní je tvým pánem a vládcem. Jsi přesvědčen o tom, že zná odpovědi na všechny tvé otázky a že ti pomůže naplnit tvůj osud. Jakoby ti Calderel četl myšlenky, obejme tě svýma kostnatýma rukama, pomohu ti dosáhnout tvého skutečného poslání, mé dítě. Pokračuj v kapitole 2, Pán stínů. Našel jsi v této kapitole 3 osudové body? Jsem nenašel ani jeden. Pokud ne, zřejmě si ještě neprozkoumal všechna tajemství věže Ningal, od mořských útesů až k její špici. No, to jsem neprozkoumal. No. Ale neumřel jsem a jdu do další kapitoly. Kapitola 2, Pán stínů. Tak dobrý. Sice jsem si myslel, že si aspoň zabojuju a ono nic. Jsem prošel bez boje. To jsem teda nečekal. Jsem čekal smrti, boje a konec. A je dobrý, takže přežil jsem. To mi zatím stačí. A já si tady označím, jenže tady mám furt přeškrtlý tady ty opičárny. No, takže nůž si tady zaškrtnu. Potom svazek klíčů, ten už ale potřebovat nebudu. Ale dobrý, zatím mám místo. Získal jsem tamhle ten bod síly. Tak. A to je asi všechno. Vězeňský roucho, no. Nevím, no, tak tam dobře, tak tam si taky dám tady ten čudlík. I když to furt tady nemám vyřešený. No. No a pokračovat budu příště. V kapitole 2, Pán stínů.